Anička si přišla připravit pokus. Tak, než ho provede, se ptá, proč ty dveře vržou. Tak my bychom jí mohla, možná zkusili poradit. Totéž má Jirka. Jirka tady kopl do míče a ten míč se po nějaké době zastavil. A Jirka se ptá, proč se ten míč zastavil. Při jakémkoliv pohybu tělesa po jiném tělese působí proti směru pohybu brzná síla. Teď záleží, jaké těleso se po jakém tělese pohybuje, jestli je to plynné, kapalné nebo pevné a podle toho rozlišuje buď to třecí sílu, to je v případě, kdy se pevné těleso pohybuje po jiném pevném tělese. To by byl případ třeba toho Jirky. Tak, tady vidíte, to je ta situace, kdy máme pneumatiku a ta pneumatika se pohybuje po asfaltu, po silnici, tak v tom okamžiku zde působí třecí síla, která působí proti směru pohybu. Pokud se pohybuje pevné těleso po kapalném povrchu, nebo po plynném, nebo v plynu a po kapalině, tak potom mluvíme o odporové síle a ta je třeba ve vodě, ji cítí všechny ryby, lodě, opět působí proti směru pohybu a taktéž ve vzduchu ptáci, letadla a další objekty, které se pohybují tedy v nějakém plynu. To znamená, není to čistě jenom tedy zde vzadu, ale je to po celém povrchu toho letadla působí ty odporové síly, stejně tak u té ryby po celém povrchu. Zde na všech plochách, které se stýkají s tou vozovkou. Nás v této hodině budou zajímat pouze síly, které jsou mezi pevným tělesem a jiným pevným tělesem, a to budou třecí síly a s tím související tření. Takže tření, nebo také smykové tření, je jev, který vzniká při pohybu jednoho tělesa po jiném pevném tělese. A při tření vzniká síla, která se nazývá třecí síla. Můžeme si ukázat takovou simulaci, takže já zde mám dřevěný takový kvádr na podložce, která je pevná a v okamžiku, kdy začnu tahat ten kvádr po té podložce tažnou silou F, tak začne mi působit třecí síla proti směru pohybu. Tato třecí síla vzniká v té té ploše mezi tělesem a podložkou. Abychom ji viděli, tak já tady trošku zprůhledním to naše těleso. Takže tady již teď vidíte tu naši dotykovou plochu, to je celá ta žlutá plocha, a v ní právě působí ta třecí síla proti směru pohybu. Já bych mohl vyznačit klidně do středu, jakoby do těžiště toho obdélníku, který je podstavou, ale vy byste pak neviděli žádnou třecí sílu při tom pohybu, takže se mi vyznačil, že působí proti směru a tady v té dolní části toho tělesa. Třecí síla závisí na tlakové síle, kterou těleso působí kolmo na tu podložku. Vypočítáme třecí sílu ze vztahu Ft rovná se F krát Fn, kde Fn je ta tlaková síla a F je součinitel smykového tření, což je jen číslo, nemá jednotku. A je to jakási konstanta pro danou dvojici látek a jejich povrchů. My si můžeme ukázat tady k té tlakové síle obrázek. Znamená, tlaková síla je síla, která tlačí to těleso na tu podložku, znamená, která tlačí na tu dotykovou plochu. Ve většině případů pro nás to bude ta síla tíhová, protože většina případů bude na vodorovnou podložku. Ale může nastat situace, že budete třeba malovat zeď nebo budete lepit tapety a v tom okamžiku už působíte na boční zeď nebo na strop a v tom okamžiku už ta tlaková síla nebude tou tíhovou silou, ale bude to síla, kterou vyvinete vy třeba rukou nebo tím štětcem.
Tak, součinitel smykového tření je tedy vždy vázán na dvojici povrchů a jejich drsnost. A třecí síla působí proti směru. Můžeme si jenom zobrazit nějaká rozhraní, takže všimněte si, můžeme si vzít třeba, když si vemu dřevo, když se bude pohybovat po dřevě, tak součinitel je 0,3, 3 desetiny. A když to dřevo budu smíkat po ledě, tak je 0,035, 0,35 tisíci. To má desetkrát menší tření než... Takže když tu dřevěnou kostku budu šoupat po dřevěné podlaze, tak bude desetkrát větší tření, než kdybych ji šoupal po ledě. Ten led opravdu má velice malé tření, ale znáte to, že je velice těžké se po ledě pohybovat a je zde také spousta úrazů. Můžeme si ukázat ještě pokus, jaký vliv má tlaková síla na velikost třecí síly. Já zde ještě znovu zobrazím ten vztah pro velikost třecí síly. Máme zde dvě stejné situace, jen ji teď odliším tím, že v té druhé bude dvojnásobná hmotnost. To znamená dvě stejné dva stejné kvádry, dvě stejná tělesa na sobě. Tak v prvním případě, pokud bych chtěl tahat to těleso po té podložce, tak vyvinu nějakou silu, která odpovídá zde, dejme tomu, dvěma jednotkám na tom siloměru. V okamžiku, kdy ale budu mít dvojnásobnou zátěž, tak mě ukazuje čtyři jednotky. Jak je to možné? No to vysvětlení velice jednoduché. Máme stejné podložky v obou případech i stejné kostky z materiálově i drsnosti, takže koeficient pro oba dva případy smykového tření je shodný. Tak jedinou roli, která tady může ovlivnit třecí sílu a její velikost, je síla, která je kolmá k tomu povrchu, co znamená, to je ta tlaková síla. Tak v prvním případě tlakovou silou je síla tíhová odpovídající hmotnosti té jedné dřevěné, toho jednoho dřevěného kvádru, ale v druhém případě jsou ty kvádry dva, takže ta tlaková síla je dvojnásobná. A v tomto případě také můžeme tedy říct, že ta třecí síla bude taktéž dvojnásobná. Takže vidíte, že hmotnost hraje roli, ale týká se to pouze pro případ vodorovné podložky. Případně nějaké nakloněné roviny, ale to probírat tady nebudeme teď. Třecí síla tedy závisí jednak na tom materiálu, tak jeho drsnosti. To znamená, můžeme mít dřevěný materiál, ale ten může být opracovaný nebo také neopracovaný. Takže ta drsnost může být různá pro daný materiál a tím pádem i ta třecí síla. Pokud se budeme bavit čistě jenom o tom materiálu, tak mám zde dvě situace, stejné dvě tělesa tvaru kvádru, stejná hmotnost a mám jenom jinou podložku, zde dřevěnou v prvním případě a v druhém případě ocelovou. V okamžiku, kdy budu chtít táhnout tato dvě tělesa po těch podložkách, tak v obou případech bude jiná třecí síla a abych mohl určit, která bude větší, potřebuji součinitel smykového tření. Smykový tření pro dřevo-dřevo je 0,3 desetiny, pro ocel dřevo je 35 setin. Vidíte, že tento součinitel pro ocel dřevo je větší, v tom případě i třecí síla po dřevěného tělesa po oceli bude větší. Takže vidíte, že siloměr, kterým popotahují ty kostky, v tom druhém případě ukazuje větší hodnotu. Takže dřevo má menší součinitel smykového tření, tím pádem i to tření bude menší než u oceli. Třecí síly můžeme také dělit podle kritéria jednoho a sice tím kritériem je pohyb. Jestliže se těleso nepohybuje, mluvíme o klidové třecí síle a tady ta klidová třecí síla je v případě, že se těleso nepohybuje a je vždy větší než třecí síla pohybová.
Můžeme si ukázat situaci v okamžiku, kdy zatáhnu za siloměr tak, aby se těleso nezačalo pohybovat, tak můžu určit velikost klidové třecí síly. Druhý případ je třecí síla pohybová. To je v případě, že těleso se již pohybuje po dané podložce a tato pohybová třecí síla je většinou o 20 až 25% menší než klidová. Proč to tak je? Všimněte si teď v té ukázce, kterou já tady ukážu, že ten siloměr nejdříve ukáže klidovou, potom, až se utrhne to těleso, tak se ta velikost ukázaná na tom siloměru sníží. To znamená, je tam ta situace, kdy než se to těleso utrhne z toho povrchu, kdy jsou do sebe ty dva povrchy té naší dřevěné kostky a toho té podložky zaklíněny do sebe a až to utrhneme z toho zaklínění, tak pak už stačí vynakládat menší sílu tažnou, abychom s tím tělesem pohybovali, to znamená v tom případě i menší síla třecí. Pokud jsme u tření, může nás zajímat, že tření samozřejmě nám způsobuje jednak věci pozitivní, dobré, ale jednak nám také snižuje účinnost většiny strojů. Protože pokud dvě tělesa o sebe třou, tak vznikají ztráty, brzdí nám ten pohyb. To znamená, pokud běží motor u auta, určitě zde tření a snižuje nám účinnost toho motoru. Pokud jedeme na kole, tak během chvilky a nebudeme šlapat po rovině, tak to kolo se zastaví. Znamená, je to všechno díky tření. No, můžeme to tření jakýmsi způsobem částečně potlačit tím, že budeme mazat. To znamená, znáte situaci, že auto bez oleje nejede, stejně tak jízdní kolo musíte mazat. Tady vidíte na druhém obrázku parní lokomotivu. Každá parní lokomotiva, než se rozjede, tak se musí všechny tady ty mechanické části, které se pohybují, namazat. Vidíte, má takovou mazničku v ruce a tou maže tu lokomotivu. No a pokud chodíte lyžovat, tak víte, že i lyže se musí mazat, to znamená voskem. Jestli jsou to běžky nebo sjezdové, to nehraje roli. No druhou situaci, kterou můžeme snížit tření, je, že to tření převedeme na jiný druh odporové síly, a sice na valivý odpor. To znamená, mezi ta dvě tělesa, která se po sobě mají pohybovat, vložíme nějaký váleček nebo kuličku. Tím my zmenšíme dotykovou plochu a snížíme tím pádem odpor. Můžeme si to ukázat. Takže tady máme na tom prvním obrázku je typický příklad smykového tření, kdy těleso pohybujeme po podložce, kdežto v té druhé, si všimněte, jsme tam dali válečky mezi to těleso a tu podložku a ten pohyb bude pro nás míň náročný z pohledu tažné síly a to tření pro nás tedy znamená, když vynaložíme menší tažnou sílu, takže je i menší třecí síla. Proč tomu tak je? Tak pojďte se podívat, my si to vysvětlíme. Tady vidíte zvětšený povrch toho tělesa při tom smykovém tření, takže ta nerovnost té podložky i toho vlastního tělesa do sebe takhle se zasekávají a opravdu ta plocha, když vidíte, veliká, takže na velké ploše probíhá tady to vzájemné zaklínění se do sebe. Pokud budeme mít vloženou nějakou kulatou, ať už váleček nebo kuličku, tak vidíte, že ta styková, dotyková plocha je malá. Znamená tady jenom tato část vždy. To znamená, je menší dotyková plocha, tím pádem to tření v tomto případě bude menší. Takže já to tady zobrazím. Pokud bychom si zvětšili tady ten bod, jeden i ten druhý bod, tak dostaneme takovouto situaci. To znamená, to jsou ty dvě plochy zvětšené. A vidíte, že tady opravdu ta dotyková plocha je veliká, jak do sebe se zaklíní ta dvě tělesa, ta podložka s tím vlastním tělesem. Kdežto zde vidíte, že
to je ta kulatá část toho válečku, co má tady dotyková plocha malá, proto to tření je menší. Můžeme shrnout. O tření mluvíme, pokud se pohybuje pevné těleso po pevném tělese. Někdy nazýváme také smykové tření. A v tomto případě nám vzniká třecí síla, která působí proti směru pohybu. Je dána jako součin koeficientu smykového tření a síly, která je kolmá k té podložce. A to je síla, která je ve většině případů silou tíhovou, pokud máme vodorovnou podložku, ale jinak je to obecně síla tlaková, kterou tlačí to těleso na tu podložku. Se třením se setkáme, vlastně díky tření jsme schopni chodit, držet předměty v ruce, nevypadávají nám z rukou, opracovávat materiál, řezat, hoblovat, pilovat. Curling, to je taková hra, kterou možná znáte. Je to zimní olympijský sport, kdy se vrhají kameny po ledu. Kamen je takové těleso, které má držátko a jeden z těch sportovců pošle po tom ledu a cílem je trefit co nejvíc do středu takového kruhu. No a pak jsou tam další dva sportovci, kteří umetají tomu kruhu cestu před ním a buď to tedy snižují tření, to znamená uhlazují ten povrch, anebo naopak, když potřeba, aby zastavil, tak mu tam přimetají vlastně led, který vznikne kartáčováním toho ledu. Na druhé straně toho koštěte mají kartáč, kterým vytvoří jakési jemné, drobné šupinky ledu, který metou před ten kámen a tím ho zbrzdí. Takže tady je pěkná ukázka, jak si můžu hrát s tím koeficientem smykového tření. Naopak u masáží ultrazvuku potřebujeme to tření snížit, takže u masáží různé oleje ultrazvuku, víte, že nějaký gel. Samozřejmě brzdy auta bez tření bychom nezabrzdili a tak to můžeme pokračovat. Třecí síla tedy závisí na síle, která je tlaková na tu podložku a působí kolmo. A rozeznáváme třecí sílu klidovou a pohybovou. Ta pohybová je menší a obecně tření můžeme snížit buď to mazáním, anebo převedením na valivý odpor, čehož se využívá velice často u pohybujících se součástí různých strojů. A zde máme podobu toho valivého odporu v podobě ložisk. My už teď můžeme na závěrem odpovědět Jirkovi, proč se mi zastavil, a jistě všichni víte tu odpověď, že díky tření. No a Anička se ptala, proč ty dveře vržou, tak to i taktéž můžeme odpovědět. Sice u těch dveří bylo převedeno tření smykové na tření valivé, ale nejsou namazané. To je ten důvod, proč. Takže stačí namazat dveře a už vrzat nebudou. To by bylo ode mě vše. Nezapomeňte, že máte zde na tomto kanálu další videa do fyziky a i do matematiky, anebo si přímo dejte odebírat celý kanál a už vám žádné video neuteče. Mějte se pěkně a naschledanou.